Krásný dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dnešního jubilejního 50. dílu. Mě jste v tom sami. A mým dnešním hostem rozhovoru bude tanečnice a choreografka z Brněnského studia Kontrast, Klára Melišíková. A ahoj. Ahoj. <laughs> Já tě u nás vítám tady ve studiu. Uh, chceš, chtěla by se s divákům nějak sama představit, nebo rovnou uh, skočíme k otázkám? Jo, klidně se můžu představit. Uh, takže moje jméno je Klára Melišíková. Uh, jak již bylo řečeno, jsem tanečnice a choreografka v Brněnském kontrastu, kde mám vlastní taneční soubor, který se jmenuje Dance Fusion. Mám tam vlastně dospělé holky a vlastně zaměřujeme se na, hlavně na taneční komerční vystoupení, na natáčení různých tanečních projektů a tak dále. A taky vlastně studuju na doktorském studiu na Masarykově univerzitě divadelní studia. Mm -hmm. Uh, já mám hned, moje první otázka bude taková i pro diskuzi, možná. Mm -hmm. uh, je tanec umění nebo sport? Co si myslíš? Protože je to takové, že uh, já jsem také tancovala mm -hmm. svého času a vždycky, právě když se někdo ptá, jestli dělám nějaký sport, mm -hmm. tak jsem nevěděla, jestli do toho ten tanec můžu zařadit, nebo jestli je to spíš jakoby ten umělecký směr. Mm -hmm. Co ty si myslíš? Já si myslím, že to může být obojí a že to spíš záleží na tom, jak to jako každý pojímá. Že někdo to má vyloženě jako uh, pohybovou aktivitu, zaměřenou jako na to, aby se každý týden pravidelně hýbal. A protože ho ten tanec baví, tak si zvolil zrovna tanec a v tady tom případě to podle mě uh, jde vnímat jako sport. Ale když už člověk v tom uh, hledá zase trošku něco jiného, když se chce třeba nějak uh, vyjádřit umělecky, hm, jakkoliv, uh, protože tancem se dá, se dá krásně sdělovat, tak už bych to zase spíše řadila do toho umění, takže je to spíš věc názoru a mm -hmm. jak k tomu kdo přistupuje. Mm -hmm. A myslíš si, že takové to hlubší toho vnímání toho tance, že to člověk musí mít v sobě, nebo se to dá i naučit postupem času? Mm, to je těžká otázka, ale já si nemyslím tím, že jsem začínala jakoby fakt od malinka, třeba od tří let uh, s tancem, tak si nemyslím, jako že jsem se s tím, jako, nebo že jsem to vnímala tak, že potřebuju něco skrz ten tanec sdělovat, ale že jako v průběhu toho života, jak jsem nabírala nové zkušenosti v oblasti toho tance, tak jakože jsem tak do toho vrostla spíš, no, uh -huh. jako, postupně časem. Takže asi se to dá naučit, podle mě. Uh -huh. Uh -huh. A já jsem si tak, když jsem se připravovala na rozhovor, tak uh -huh. jsem vlastně pozjišťovala, že ty uh, v rámci i svých studií se věnuješ tomu tanci i z jiného hlediska. Uh -huh. Tak jenom jestli bys tak přiblížila, vlastně, čemu konkrétně se uh, při svých studiích uh -huh. věnuješ. Uh -huh. Určitě. Uh, já studuju, jak už jsem říkala, divadelní studia a uh, je to strašně široké pole. A každý si v tom najde vždycky své zaměření a co jiného by to u mě mohlo být než právě pohyb a tanec. S tím, že uh, jak jsem uh, začínala psát bakalářku, tak jsem vůbec nevěděla, o čem chci psát. Ale nakonec jsem se rozhodla pro psychosomatickou pohybovou metodu a šla jsem jako spíš, chtěla jsem. Zvažovala jsem, že to bude vyloženě zaměřený na nějaké taneční divadlo, ale pak jsem se rozhodla jít spíš jakoby cestou toho jakoby přirozenějšího pohybu a zkoumat to, co je jakoby kolem třeba. Proto jsem si vybrala tu psychosomatickou pohybovou metodu, protože jsem tím zkoumala jakoby přípravu na nějaký umělecký výkon, mm -hmm. přípravu třeba na nějaké taneční vystoupení nebo taneční trénink, nebo to může být cokoliv, a i nějaký sportovní trénink, cokoliv. Takže jsem si vlastně vzala tu psychosomatiku a pak jsem uh, pokračovala uh, dál magisterkou a tam právě jsem přešla na mm, trošku jakoby něco složitějšího, protože jsem se ten pohyb nebo jakoby tělo uh, snažila jakoby nahlížet trošku z jiné perspektivy a, a, a to, jako jak se, uh, jak se jako spolu prožívají těla, třeba v rámci divadelního představení jsou diváci, jsou aktéři nebo herci mm -hmm. a jaký jakoby vliv má mají jako by na sebe navzájem, mm -hmm. jak se mezi něma přináší energie, rytmus a podobně. Takže jako já přímo nejsem zaměřená úplně na tanec, že bych mm -hmm. zkoumala třeba jako balet nebo, nebo něco podobného, mm -hmm. ale uh, vyloženě se zabývám jakoby nějakým tím přirozenějším pohybem tělem, organismem, s přísahem trošku do psychologie, mm -hmm. neurověta a tak. No. Mm -hmm. Takže se dá říct, že vlastně kromě toho, že tanec může být sport nebo umění, mm -hmm. tak je to vlastně i věda. Tak. Jo, je to tak? P jak, studio, je to vlastně, původně se to jmenovalo divadelní věda, pak mm -hmm. to přejmenovali na divadelní studia, takže určitě se to jako dá mm -hmm. jako věda. Mm -hmm. uh, ty vlastně, když jsi takhle nahlížela na ten pohyb nebo vlastně na, dejme tomu, tu aktivitu toho dělat, ty si říká, že mm -hmm. se zvěnovala spíše tedy, jakoby té aktivitě uh -huh, nebo uh -huh. to, tomu tělu. Uh -huh. um, Zkoumáš pak třeba i ty, při, když tancuješ, třeba vzpomeneš si na to, co jako si vyskoumala, že vlastně, že ten svůj výzkum promítáš i do toho, když ty sama tancuješ? Hodně, uh, hodně se promítá určitě do ty projekty do mých tréninků, protože ten uh, výzkum u té bakalářky, co se týkal té psychosomatické pohybové metody, tak to jsem si dělala s holkama ode mě ze souboru. A teďka, protože vidím, že to bylo funkční, tak to zařazuju i v rámci normálně, když učím tak to zařazuju tu psychomatiku právě i jakoby do průběhu těch tréninků. Ne, jakoby vždycky, někdy mm -hmm. potřebujeme dělat něco jiného, ale když jako cítím, že ty holky jsou třeba jako přepjatý, potřebuju uvolnit nebo na, naopak zaktivovat, tak vyberu takový cvičení, aby se to tam prostě, aby je to podpořilo mm -hmm. v tom výkonu a zařídím to normálně do průběhu tréninku. Takže v tomto to vnímám hodně. A teďka jako, že bych to vnímala nějak u sebe, spíš si zvědomuju, zvědomuju si víc jakoby, svoje, že se asi uvědomuju víc svoje tělo. Uh -huh, uh -huh. I jakoby s ohledem na to, když jako vidím třeba nějakého jiného tanečníka, tak jako sleduju, co to se mnou třeba dělá uh -huh. v rámci toho těla. Uh -huh. A když třeba ještě diváku mohla konkrétněji popsat nějaké ty psychosomatické metody, vlastně co to je pro představu uh -huh. konkrétně. Určitě. Tak uh, vychází to hodně uh, jakoby, můžeme to i v něčem přirovnat Joze, protože se tam hodně pracuje třeba s dechem, právě se tam pracuje s různou energií, vlastně s uvolněním, s napětím, se správným postavením těla, třeba nějaký konkrétní cvičení, je jenom chůze v prostoru, kde já vyťukávám rytmus jakože že tleskám, tak vyťukám a holkám rytmus, pak je zastavím, řeknu, aby si uvědomili svoje tělo v prostoru, pak postupně šli uh, od hlavy, uh, skloňovali vlastně páteř až dolů, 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 pak se zase narovnávali a je to vlastně na tady tom principu. Jsou to úplně základní, jednoduchý uh, pohybový cvičení, mm -hmm. kde se vlastně pracuje ještě s tím tělem, uh, s, tělem, s uh, dechem a tak dále. Mm -hmm. uh... Když jsi zmínila, že si při tanci teď více uvědomíš své tělo, mm -hmm. jak u tance přemýšlíš? Vlastně nějak koriguješ svoje myšlenky, nebo přemýšlíš i třeba nad tím pohybem, nebo i nad tou choreografií? Já totiž, když mm -hmm. jsem se snažila teď jakoby si třeba vzpomenout, nad čím jsem já, když jsem dříve tancovala, přemýšlela, jestli jsem jakoby říkala, jo, tak teď musím do rohu, protože se mm -hmm. diagonála, nebo něco mm -hmm. takového, že prostě, jestli jsem přemýšlela nad vlastně harmonogramem té choreografie, mm -hmm. či vlastně jsem to tak jak nechala běh běžet tak, jak to plynulo, tak mm -hmm. nad čím přemýšlíš ty při tanci? No on je rozdíl, nad čím přemýšlím, když vytvářím nějakou choreografii a když třeba tančím něčí choreografii, mm -hmm. protože já kromě toho, že učím, tak se chodím učit stále uh, Jakože jsem stále aktivní tanečnice. Takže to je trošičku rozdíl, ale když tvořím já nějakou choreografii, tak to většinou uh, se dotýká něčeho aktuálního v mém životě, že se hodně inspiruju svýma emocemi. Mm -hmm. A vlastně to nemusí být ani aktuální, ale vždycky jako beru z toho repertoáru, z těch svých uh, emocí. A to je vlastně to, co říkám vždycky, že člověk ale to musí umět uh, korigovat, mm -hmm. protože se nesmí jakoby nechat strhnout těma emocema, nesmí se uh, nima nechat úplně mm, prostě zničit v podstatě a musí je korigovat a mít je pod kontrolou. Protože když se člověk vybaví třeba jakoby nějakou vzpomínku, kterou má v hlavě dál, mm -hmm. tak už není tak živá a může to vložit do toho tance a do té choreografie mm -hmm. a může to být krásný a může to působit na toho diváka nebo na kohokoliv, ale když se nechá strhnout a pohltí ho ty emoce mm -hmm. a třeba se tam rozbrečí, tak je konec. Ta, ta, ten tanec skončí, ta choreografie je prostě u konce. Mm -hmm. Takže emoce a tanec, jo, ale v určité míře. Určitě. Je to tak, že... Mm -hmm. A třeba jakoby, když se někdo přímo jakoby rozvážní u toho tance, že to jakoby není tak, že by se nechal strhnout, mm -hmm. ale je to tak, že vlastně jakoby... Uh... Ten tanec je ta emoce. Mm -hmm. To je moc hezká myšlenka. Myslím si, že je to určitě dobře, protože vždycky tanečník nebo herec nebo kdokoliv by měl reagovat na to, co je v té dané chvíli. Jakože nechat se inspirovat tím okamžikem teď a tady a když ho to podnítí k něčemu takovému, i ten samotný tanec, tak je to vždycky dobře. Ale mluvím spíš o tom, že jako nejde, aby tam začal brečet mm -hmm. a odběhl pryč a protože se ho to zmocnilo. Mm -hmm. Tak to je špatně. Mm -hmm. Teď asi podle mě, jakoby, nebo představu si tady tohle, že vlastně to zničí ten performance, nebo prostě to představení toho tance. Dá se tanec uh, použít třeba i jako terapie, nebo jako uvolnění právě, jakoby i třeba za účelem toho, že si člověk tančí někde sám v sále a je jedno, že vlastně nějakým způsobem přeruší to představení. Jestli... jestli vlastně něco takového existuje, jako tanec, jako terapie? Určitě existuje, jsou vlastně přímo na to uh, obory, které se věnují jako taneční terapii nebo pohybové terapii a s tím jako zas tak, takový zkušenosti nemám, s tím oborem. Mě to se strašně zajímalo, hmm. A dokonce jsem jako zvažovala jednu chvíli, že, že bych to šla studovat, ale nakonec jsem zůstala tam, kde jsem. <laughs> ale pro mě je to uh, taková terapie, protože já si tím vlastně plno věcí v životě řeším. Že to absolutně funguje jako terapie. Mm -hmm, mm -hmm. Um, ono podle mě ty emoce jsou uh, součástí spíše těch moderních mm -hmm. tanečních stylů. Neříkám, mm -hmm. jakoby, že třeba v klasickém baletu tam je ten ten výraz těch emocí zase někde jinde, mm. než jakoby, v, dejme tomu v tom těsném vyjádření. Mm. Ale uh, jak vlastně ty vnímáš třeba to moderní umění, kdy uh, <laughs> my jsme byli s kamarádkami nedávno v divadle, mm. právě na moderním baletu, mm. nebo, a bylo to až jakoby na můj vkus hodně moderní. že mm. Člověk si řekne, že zajímavé, ale úplně tomu nedokážu asi porozumět. Mm. Jak to máš ty třeba, chápeš... Nebo dokážeš pochopit většinu takových i dejme tomu uh, abstraktních představení? Já to mám upřímně docela ráda, protože se to hrozně otevírá uh, interpretaci jako mé nebo divákové. Uh, takže si v tom vždycky najdu to svoje. A podle mě jako i s tím jsou tady ty představení jako dělaná, že aby jako každý si v tom našel to své. Mm -hmm. Že mě moc nebaví... Mm, to, když jako je mi něco předložené a je to hotové už. Mm -hmm. Právě to dělá třeba ten balet mm -hmm. nebo klasická činohra. Je tam příběh, je tam děj, zápletka, rozuzlení, konec katarze, jdem dom. Tak to, jakože to mě moc nebaví. To je podle mě už uh, zastaralejší koncept, ale chápu, že jako to má svoje příznivce a je to mm -hmm. v pohodě. Mm -hmm. Ale já mám právě ráda tu svobodu v tom umění. A to si myslím, že právě ty uh, abstraktnější věci nabízí hodně. A dokáže ti ještě vůbec něco jakoby překvapit nebo řekla bys, že vlastně si tak jakoby najdeš uh, v každém to něco, co tě zajímá nebo něco, co tě zaujme, mm. ale jestli je něco, co vlastně si řekneš, wow, tak to jsem nečekala nebo to třeba jsem nepochopila, nebo jestli ti dokáže vlastně ještě v rámci toho moderního umění něco překvapit nebo už to bereš tak, že si vždycky tam něco najdeš? Jo, určitě mě dokáže, jo, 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 určitě, určitě jo, protože já si vzpomínám, když jsem nastupovala vlastně právě na divadelní studia, na bakalářské studium, tak já už jsem byla jako docela zběhla, jako v divadle bych řekla, protože jsem to studovala vlastně od šesté třídy i na gymnáziu jsem studovala činoherní herectví a divadlo, takže jsem se tím zabývala už docela dlouho a pamatuju si, když jsem nastoupila na bakaláře, tak jsem začala docela ještě víc jako intenzivně chodit do toho divadla a strašně mě překvapila třeba jako nahota, mm -hmm. ale přitom mm -hmm. jako to byla úplně jako běžná věc a všichni jako že to je v pohodě a jsem jako tím byla naprosto šokovaná. Ale to je zrovna taková jako základní věc, ale jako Vzpomněla jsem si zrovna na tohle a vždycky se najde něco, co mě přesně tady tím jakoby, způsobem dokáže udivit. A teď jako nemyslím na hotu, ale mm -hmm. vždycky tam něco mm -hmm. takového je. Protože právě jako jde to hodně pořád dopředu a uh, co se týče třeba uh, jako různých uh, site-specific představení, kdy vlastně fakt nedokážeme odhadnout, co nás v následující moment čeká, protože... Mm -hmm. Různě, jako třeba procházíme tím prostorem, různě s náma ti aktéři manipulují, vtahují nás do té hry. Mm, já jsem vlastně byla na představení, nebo představení, to se ani nedá říct, představení performance, uh, která se jmenovala uh, Bordel Lamour a tam si nás vlastně jednotliví aktéři odváděli do různých jakoby, pokojíků Vždycky jeden aktér, jeden divák v uvozovkách, a tam jsme zažívali takovou mini performance. Mm. Vždycky jsme si vytáhli jeden jakoby, typ lásky, třeba mateřská láska, partnerská láska, něžná láska, pokaždé to bylo něco jiného. A podle toho, co jsme si vytáhli, tak si nás ti aktéři jakoby, brali do těch jednotlivých domečků a tam jsme zažívali prostě nějaký intenzivní zážitek. A to se nedá vůbec předpovědět nebo mm -hmm. předpokládat, co tam člověk zažije. A pak to hraničí hodně uh, i jako s tou realitou a fikcí, že jsem třeba se fakt ztrácela, že jsem nevěděla, jestli je to furt hra, mm -hmm. anebo jestli je to realita. To mě napadá, že jestli ta, vlastně to, jestli to člověk dokáže pochopit nebo nějakým způsobem to přijmout a zpracovat, uhum. je v tom, jak je tomu otevřený. Že třeba někdo uhum. už jde na to, jakoby, že má nějakou tu vizi, že uh, přece já jsem tancová klasický uhum. balet a teda ten současný, uhum. ale který je pořád dejme tomu dost provázaný s tím baletem. To znamená, když jsem šla jakoby na moderní tanec uhum. tak jsem měla pocit, že to bude ten kontemporén nebo ten současný uhum. balet v podstatě ale ono to bylo něco úplně jiného, hmm. takže vlastně už tam jde člověk s nějakou to vízí, že, že už jako by se, ne že uzavře před tím novým, mně se to jako líbilo, hmm. to bylo zajímavé, ale nebylo to něco, na co jsem zvykla. Jo, určitě a já si myslím, že je ještě důležitý, já jsem tak prezentovala, že ta abstrakce je jako stoprocentně dobrá, ale... Mm, to, to není taky úplně tak, vždycky tam musí být pro toho diváka nějaký záchytný body, protože když je to úplně myšmáš, hmm. A, a ten divák se nemá jako vůbec čeho chytnout, tak, tak to taky nemá úplně smysl, že? Si z toho nic nevezme pak. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, my jsme tak hodně zapředli do, to, do toho abstraktu, mm -hmm. nebo do, toho, do těch stylů, uh, těch různých performance. A kdybys měla začít ještě tak jako by úplně od začátku, jak ty se vůbec k tanci dostala? Tak já jsem se k tanci dostala díky uh, své mamince, uh, protože mě dala ve třech letech na moderní gymnastiku. A u moderní gymnastiky jsem zůstala asi pět let zhruba, kdy jsem jako soutěžila. Docela si myslím, že mi to išlo, bavilo mě to. Ale mamka se pak rozhodla, že mě to ničí zdraví, mm -hmm. protože nám tam jako docela brutálně prošla záda a tak. A to se mám se samozřejmě nelíbilo. Takže uh, samozřejmě chtěla, abych jako v tom pohybu pokračovala, ale abych. Třeba zkusila trošku nějaký jiný směr, který by pro moje tělo a pro mě nemusel být, být zas tak náročný, a dala mě na street. Mm -hmm. Takže jsem začala se streetem, tam se ještě uh, trošku jako bojovalo s myšlenkou, že bych šla na baletní konzervatoř, ale to zase by se protiřečilo, prostě šla jsem pryč kvůli tomu, že mě ničili zdraví a šla bych na baletní konzervatoř, tak to nedává moc smysl. Ale uh, začala jsem se streetem, byla jsem v jedné brněnské taneční skupině asi 13 let, že jsem se to fakt zamilovala a zhruba od těch 18-19 jsem začínala učit v různých tanečních skupinách. Uh -huh. a jsem se dostala vlastně do kontrastu, kde jsem si založila vlastní taneční soubor. Uh -huh. A ty už to asi zmínila i na začátku v tom úvodu, jakým konkrétním těm tanecím žánorům se v, tom, v té skupině věnujete? Uh -huh. Toto je pro mě strašně těžká otázka. Kdybych měla jednoznačně odpovědět, tak bych řekla street dance, protože můj pohybový vzorec vychází ze streetu. Mm -hmm. Ale já už to tak úplně necítím. A nemyslím si, jako, že to má nějaký jako konkrétní pojmenování. Je to spíš jako kombinace více tanečních stylů. Já hodně dělám female choreografie, protože mm -hmm. mě baví v tanci ženskost vyjadřovat jako ženskou sexualitu a tak dále, takže většinou říkám, že jako tvořím female choreografie a věnuju se dance hallu, uh -huh. a teďka aktuálně přes půl roku jsem se začala věnovat contemporary, uh -huh. to se vyloženě chodím jako učit a to mě moc baví, protože je to právě kombinace něčeho, co jsem dělala dřív, tam je trošku, že ten balet, je tam jazz, je tam moderna a je to jako krásná kombinace moderního tance a nějaké jako klasičtější formy. Mm -hmm. A ty jsi zmínila, že jak tady se věne, nebo to, co tě jakoby i oslovuje, nebo to, jak to cítíš, že je mm -hmm. ten female, mm -hmm. s tím, že i v rámci kontrastu si zmínila, že děláte i projekty. Je to tak, že vlastně tím tancem se snažíš i předat nějakou myšlenku nebo nějakou svou vizi? Mm -hmm. Určitě. Já mám, uh, <laughs> to by mohli uh, kluci z kontrastu vyprávět, protože já jsem vy vypracovala docela detailní uh, tabulku svých projektů tanečních mm -hmm. a vždycky je to o tom, že mě osloví jakoby nějaký téma nebo nějaká myšlenka, kterou, která by se mě líbila vyjádřit tím tancem. Takže, takže ano, ale zároveň i se vůbec nebojím toho se toho tématu v tom tanci vzdát a jít čistě by vizuálně, takže hodně dělám i jakoby vizuálně taneční projekty. Without feeling, thoughts without dreaming. Thought I was dreaming, eyes without seeing, words without. co byla třeba poslední myšlenka, co tě oslovila, kterou, kterou jsi napsala do svého plánu? Už jsem tam dlouho nic nepsala kvůli státnicím, ale já jsem jakoby, uh, poslední větší projekt, který jsem zpracovala, tak byl uh, na písničku od Aurory a týkal se nějakým způsobem jakoby ničení přírody a... Mm -hmm. Týkal se životního prostředí, ale jenom bych chtěla říct, že já nemám ráda, když, když ty myšlenky uh, nebo ty témata jsou uh, zpracované jako hrozně prvoplánově, že jako je to až moc doslovný mm -hmm. a nedává to právě by tomu divákovi uh, ten prostor, jako k tomu si to spojit s něčím svým mm -hmm. a... Takže zase jako to snažím dělat volnější. Že uh -huh. jako mně se něco líbí, já si to do toho dám, ale není to dourčený tak, že je to přesně tak, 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 ale je to spíš právě jakoby volnější, svobodnější, uh -huh. abstraktnější. No. Já jsem teď právě si úplně začala přemýšlet nad tím, jak by ten člověk tanečně, nebo jako, je to tanečně primárně uh -huh. zpracovaný. Je to, je to choreografie, ale samozřejmě uh, ty projekty se natáčí jako i v konkrétním prostředí, uh -huh. s konkrétním zaměřením, takže to už právě jako dopomáhá yeah. nějak té divácké interpretaci, ale nemám, to právě rá, nemám v tom ráda tu doslovnost. Furt uh -huh. Je to tanec uh -huh. a ta anec by pro mě do jisté míry furt měl být abstraktní. Takže uh -huh. Uh -huh. kde nejčastěji čerpáš inspiraci k projektům nebo i cel celkově k choreografím? No, právě ve svém životě, no, mm -hmm. to jsou ty emoce, to je to vlastně, o čem už už, už jsme se bavili. A, takže vždycky to jde z mého života, z toho, co prožívám, ať mm -hmm. už aktuálně, nebo je to jako někde dál v minulosti. Mm -hmm. A ona, jak si říkala, že se nejčastěji nebo hodně, že se věnuješ tomu female, mm -hmm. mně přijde, že v posledních letech se to dost rozmohlo, mm -hmm. tady ten žánr, kdy vlastně už. Už dejme tomu několik let, možná i dejme tomu deset let více zpátky hodně začalo to pole dance a pak vlastně se k tomu podle mě, nebo nemám přímo, přímo zjištěné, jak to bylo, ale jako tak, jak to vnímám, je, že první byl takový ten pole dance, kdy vlastně to asi chtělo i jako odvahu nějakým způsobem takhle jako by ten tanec utyče zařadit mezi ty normální, vůzavka, no, nechci říct, že to je nenormální, ale by mezi ty klasické, dejme tomu nějaké taneční mm -hmm. metody a postupně se k tomu podle mě nabalují další, další, jakoby takové ženské styly. Mm -hmm. um, jak to by vnímáš, protože podle mě, dejme tomu hodně i lidí, dejme, konzervativního zaměření, se pořád na to dívá trochu skrz prsty, nebo mm -hmm. jako, Uh, že je to takové kontroverzní. Mm -hmm. No já jsem i pole dance vlastně chvilinku dělala, protože se mi to moc líbilo, ale zůstala jsem fakt u toho jenom asi pár měsíců, že už jsem to dál nerozvíjela. Uh, tam je asi důležitá v tom ta soudnost nějaká, aby ten tanec byl jako sexy, byl ženský, ale nebyl oplzlý a nebylo to vyloženě sprostý. Uh -huh. Protože to není striptý pořád. Uh -huh. Jo, jakože já taky jako se chci u toho cítit dobře, taky se obleču tak, aby jako to bylo nějakým způsobem atraktivní a aby to jako přispívalo k tomu tanci, ale uh, já doufám, že já v tom snad nějakou soudnost mám, uh -huh. že bych jakoby nešla přes určitý hranice. A... Nevím, nevím, jakoby jak, jak je to asi na vnímání lidí, no, tak je tohle. Uh -huh. Pro mě jako je to v pohodě uh -huh. a jsem ráda, když uh, se jako moje holky cítí dobře, cítí se sexy a probouží, probouzí právě v sobě tu svou ženskou uh, stránku, protože podle mě každá žena se chce cítit sexy. Uh -huh. Uh -huh. Takže je to hodně individuální ta uh -huh. hranice mezi tím, kdy je to jakoby... To, ta ženskost, uh -huh. ta smyslnost, a uh -huh. kdy už je to nějakým způsobem lacné nebo oplzlex. Přesně to. tak, přesně tak. Uh -huh. Uh -huh. A je to něco tady, ta hranice nebo ta soudnost, uh -huh. dejme tomu, nebo i v jiných, dejme tomu, uh, tanečních uh, stylech, je to něco, co musíš mít v sobě, abys vycítil, že to je to ono, uh -huh. nebo se to dá jakoby naučit, nebo když je někdo třeba dřevo, jak uh -huh. říká, jestli časem třeba může z něho být dobrý tanečník? Uh, ke mně do souboru chodí, a teď jako tím nechci vůbec říct, že by někdo byl dřevo, ale ke mně do, do souboru chodí i holky, co třeba nemají žádné zkušenosti s tancem. A chcou se to právě naučit a chcou se cítit jako dobře ve svém těle, takže na to hodně pracujem. A musím říct, že jako všechny, nemám tam výjimku, všechny prostě dělají hrozný pokroky, protože když když jdeš jakoby od těch úplných základů, že fakt se tam učíme chodit, učíme se tam catwalk, učíme se tam používat boky, prostě učíme se, že máme kyčle a že je můžeme prostě použít mm -hmm. i při té chozi, mm -hmm. i prostě u té choreografie, tak to jde určitě. A ještě ta první část té otázky byla na, na tu oplzlost, mm -hmm. tak to je asi jako zas. Zas otázka vkusu, no. A tak každý mu se líbí něco jiného A to jsem taky říkala, tak když to má být prostý ta choreografie, tak ať je to zprostý. Však je to v pohodě. Je to taky uh -huh. jako nějaká forma jako divadla, je to hra. A když jako se to dobře zahraje, tak proč ne? Uh -huh. Uh -huh. Dá se s tancem začínat v každém věku, nebo je to něco, co je lepší začít už od mala, dejme tomu nějak se v tom rozvíjet? Ale... A pak se tomu třeba vrátit, mm -hmm. když člověk přestane, ale jestli třeba dejme tomu i, kdybych neměla žádné zkušenosti mm -hmm. i v mém věku nebo i ve starším, jestli se dá ještě s tancem začít. Určitě. A uh, jako 100% to podporuju, ale to je zase otázka asi uh, tanečního stylu, protože si neumím představit, že bych teďka začala dělat balet třeba, mm -hmm. protože tam je jako náročnější ta technika a s tím je podle mě fakt jako lepší začít třeba od nějakého nižšího věku, ale co se týče jako nějakého toho modernějšího tance nebo streetu, tak určitě každý věk je skvělý pro to. A tím nechci říct, že jako balice nemůže začínat třeba jako mm -hmm. ve 20 ve 30. úplně v pohodě, ale člověk už se asi nedostane jako na nějakou o, vysokou profesionální úroveň do divadla, protože že o baletky třeba po 30 končí už, tak mm -hmm. je to takový jako spíš si to člověk chce dělat pro zábavu, naučit se něco nového naučit se třeba základní baletní techniku, tak to jo. Mm -hmm. Ale nemyslím si, že už je to jako na nějakou profesionální mm -hmm. jako dráhu, ale co se týče třeba toho streetu nebo tady těch moderní toho modernějšího tance, tak i tím, že je to abstraktnější a otevřenější, tak je to i a, jako otevřenější právě k tomu jako věku, že člověk si může začít podle mě, kdy chce. Mě by ještě zajímalo, těmi svými projekty nebo i tomu, čemu se věnuješ v taneční skupině, máš ještě nějaké vize, kam bys chtěla posunout, čeho bys chtěla dosáhnout? Uh, já bych, já bych se chtěla posouvat, uh, vemu to takhle, jako tanečnice bych se chtěla teďka hlavně posouvat třeba v tom contemporary, protože to je pořád pro mě něco novýho a hodně mě to baví. A cítím i na sobě, když držu, tak cítím ty posuny. A teďka vlastně příští týden jdeme i na soutěž, což mm -hmm. jsem si nemyslela, že jako ve svém věku ještě budu soutěžit, už jsem myslela, že to mám uh, za sebou, ale právě to mě motivuje k tomu být lepší a lepší a vzdělávat se dál v tady tom směru, mm -hmm. protože kontemporary něco, co mě oslovovalo i uh, z hlediska uh, toho divadla, uh, protože občas píšu recenze a články o pohybovém tanečním divadle. A moc ráda jsem chodila vlastně na uh, taneční soubory nebo uh, pohybové divadlo, co se věnuje kontemporary. Takže v tom mám ambice jako tanečnice, teďka hlavní. Ale co se týče uh, jako choreografky, mě by strašně jako bavilo skládat choreografie na nějaké profesionálnější úrovni, třeba pro nějaký uh, televizní show, jak vidíme třeba, já nevím, teď plácnu v Superstar tanečníky prostě mm -hmm. u, u zpěváku a tak, tak to by mě neuvěřitelně bavilo. Já vím, že je to trošku jakoby komerční oblast, ale to mě vůbec jako, nějak jako nevadí, takže, takže v, uh, v oblasti choreografie bych se chtěla dostat na nějakou víc profesionální úroveň. Mm – -hmm. Uh, jak jsi zmínila ty soutěže, mm. tak mě ještě napadá, jak moc velká rivalita tam mezi těmi tanečními skupinami je, jestli je to opravdu, že člověk jde soutěžit, nebo spíš si to jde užít a podívat se na ostatní mm. a předvést jakoby i své vystoupení ostatním. Mm. Jak, jak, jaká tam panuje nálada? No, uh, v contemporary nevím, protože to bude moje úplně první soutěž a asi je to trošičku uh, jiná oblast, jiný prostředí, takže jsem sama na to zvědavá. Ale co se týče streetu, tak o tom můžu mluvit. Protože to znám vlastně od malinka, tak tam je velmi rivalské prostředí. A i když mě to jako bavilo, tak mě to neuvě neuvěřitelně stresovalo. Jako hodně mě toho přineslo to soutěžení, ale i mě toho plno jako vzalo třeba jako nějakou psychickou pohodu. Mm -hmm. Protože musím říct byť to tak třeba jako nemusí vypadat, tak já mám někdy uh, problém uh, v, se sebevědomím v tance, protože tím, že to prostředí je tak hrozně jako by rivalský a někdy zlý, nevím teď jak je tomu teď, jo, já už mm -hmm. se jako v, v tom soutěžení, jak mm -hmm. říkám, ne, nepohybuju, ale když jsem byla jako malá nebo mladší, tak vím, že to bylo docela drsný a že ti lidi jako jsou schopní i ublížit. Mm -hmm. Takže a to se jako mě drží teda občas do dneška. Že se hodně jako kontroluju hlídám, aby fakt všechno bylo jako za mě dokonalý, precizní. Uh -huh. Protože s tím občas taky někdy bojuju. Uh -huh. Takže nějaké jako ničení kostýmu a takové. No, to asi jako úplně ne, ale spíš jako mm, nějaké pomluvy a uh -huh. jako urážky a ne, nehezká slova. Jo. A... Ještě vlastně k tomu, když máš nějaké vize i tak do budoucna, přece jenom je to sport. A v minulém díleně jste v tom sami, byl vlastně hostem uh, fotbalista Milan Pacanda, mm -hmm. který se v poměrně mladém věku zranil a dál už s tím svým snem nemohl pokračovat. Něco, co vlastně uh, si vysněl a bylo jeho celým životem, ten sport a ten pohyb, tak uh, tím zraněním o to přišel. Mm -hmm. A vlastně podcastu, co už jsi nahrávala dřív, jsi změnila, že jsi měla taky poměrně vážné zranění ruky. Napadlo tě třeba někdy v té době, že už bys nikdy nemohla tancovat? Určitě, protože ono to tak jako skoro bylo, nebo byla možnost, že by to tak mohlo být. Uh, já jsem během první karantény, kdy vlastně začínal uh, začínala covidová vlna, tak uh, jsem spadla z koně a zlomila jsem si vlastně docela ošklivě ruku. Já mám vlastně takovou jízvu do dneška, a musela jsem na operaci. Ta operace dopadla dobře. Kost mě srovnali, dali mě na tu kost vlastně železnou destičku, zavrtali tam tři šrouby a já jsem taková jako hodně akční. A třeba jako dva týdny po operaci už jsem měla po, jako po, po, pocit, že ta ruka je úplně v pohodě a že s tím můžu dělat úplně všechno, co předtím, což samozřejmě není pravda a člověk by se v tady tom bodě měl určitě zastavit a dát si jako čas na nějakou regeneraci a uzdravení, teď už to vím, uh -huh. takže vlastně jsem i ráda za tady tu zkušenost. Ale já jsem začala hned dva týdny po operaci jako cvičit, tančit, dělat všechno tak, jak dřív. A bylo to hlavně i z důvodu toho, že mě tenkrát čekaly přijímačky druhý kolo na jamu, na fyzické divadlo, kam jsem se dostala. A to pro mě byl hodně životní sen. Ta jamu pro mě byl hodně životní sen, protože já jsem se tam hlásila opakovaně a nikdy jsem se tam vlastně nedostala. A to fyzické divadlo mému srdci bylo ještě blíž, protože tam jde vlastně o ten pohyb i a o tanec, takže jsem to fakt chtěla moc, moc, aha, moc. Aha. A když už jsem se dostala do toho druhého kola mezi ten úzký výběr, kde nás bylo fakt jako 20 třeba, tak jsem to už chtěla, protože jsem to měla na dosah. No ale zrovna jsem měla ruku v ortéze, měla jsem po operaci, ale samozřejmě jsem se potřebovala připravit, tak jsem začala s tou rukou dělat všechno, začala jsem s ní škubat. A pak, jak jsem s ní škubala, tak jsem si sedla pohla jsem rukou a cítila jsem, cítila jsem se jak v Harrym Potterovi, jak ten, jak ten Harry má zlomenou tu ruku a udělal nějaký kouzlo a pak ji má takhle gumovou jak had. tak přesně mm -hmm. tak jsem se cítila, protože jsem s ní pohla a úplně mě to tam jako přeskakovalo v té ruce a takže jsem šla do nemocnice a tam mi řekli, že jsem si vytrhla ty šrouby z té kosti. A nechápali, že měli mě tam jako kuriozitu, protože nechápali jak, protože ta destička byla na stehení kost. Byla to ta nejsilnější, co tam měli. Mm -hmm. Já jsem si aj tak dokázala vytrhat z té ruky. No, příjmačky jsem zvládla, třídenní příjmačky pohybový jsem zvládla s Ortezou na ruce. Nedostala jsem se, nevadí ale uh, pak jsem tři měsíce čekala, než uh, mě vemou na druhou operaci, protože mě se v té zlomenině začal dělat pakloup, to znamená, že ta zlomenina se začala vyplňovat něčím jiným, než by měla. Um, znamenalo to, že by nesrostla vlastně nikdy ta kost a musela jsem jít na druhou operaci, která vlastně byla hodně komplikovaná. Uh, operovali mě asi 4-5 hodin a bylo mě řečeno že je tam strašně vysoký riziko, bylo to fakt 50 na 50, že by mě poškodili nerv v ruce a kdyby mě ho poškodili, tak to by znamenalo, že bych od zápěstí po prsty jako nepohla rukou, což by pro mě bylo docela jako problém, jako mm -hmm. pro tanečnici, mm -hmm. jako neznamenalo by to určitě jako ukončení jako kariéry, ale nebylo by to úplně jako příjemný, jako mm -hmm. nehýbat prostě rukou od zápěstí po prsty, Mm, prý ta uh, operace byla hodně komplikovaná, protože mě část toho nervu jakoby se přichytila ze spodu na tu jízvu a část se obmotala kolem té zlomeniny, takže oni třeba první tři hodiny jenom uvolňovali ten můj nerv v té ruce, takže se museli docela zapotit u toho, ale všechno vyšlo dobře, teďka tam mám hřeb přímo v kosti, takový šroub uvnitř kosti, od ramene po loket. A ten nerv nemám poškozený, takže to. A pak vlastně ještě uh, docela dlouhou dobu, teď už jsem si fakt dala tu regeneraci, co jsem potřebovala, přestala jsem vlastně učit v té taneční skupině, když jsem učila a dala jsem si fakt klid na vyléčení, protože mě došlo v té hlavě, že když to neudělám teď, tak už právě nikdy jako nemusím mm -hmm. se tomu tanci věnovat. A rok a půl zhruba... Jsem fakt si léčila tu ruku a trvalo fakt necelý dva roky, než mě ta ruka se úplně zahojila a srostla. Mm -hmm. A třeba asi během těch dvou let člověk hodně přemýšlí mm. nad tím, jaké by to bylo, kdyby třeba to bylo ještě horší, nebo právě se stalo mm. něco úplně tak závažného, že by to tomu pohybu naprosto zabránilo. Mm. Co se ti honilo hlavou tehdy, nebo jaký to byl pocit vlastně, toho, že bys o ten tanec mohla přijít? Mm. Zaprvé jsem jako se, se snažila hledat ty cesty. Jakože jsem si říkala, že asi není nic, co by mě jako zabránilo v tom, v nějaké formě ten tanec dělat, nebo aspoň se mu věnovat třeba i jakoby z jiného hlediska, mm -hmm. protože. Tím, jaký mám zaměření jako studijní, že jsem na těch divadelních studiích, kde se učíme a naučila jsem se si myslím dobře psát a baví mě to a právě se věnuji i jako psaní o divadle a o tanci a o pohybovém divadle, tak uh, bych určitě v té oblasti zůstala aspoň tady tím, jako s tady tím zaměřením, uh -huh. že by mě furt jako, bavilo ten tanec sledovat, dívat se na něj a jako být pořád jako s ním. Uh -huh. Takže, takže to, ano. Uh -huh. uh, Teď bych zaboru se ještě do jiné oblasti. Uh -huh. uh, v, vzhledem, nebo mně přijde, že v dnešní době tančí skoro každý, uh -huh. to i prostřednictvím sociálních sítí, kdy uh -huh. uh, už i na Instagramu jsou vlastně reelsy, funguje TikTok úplně extrémně a uh, nevím, jestli je to jako mojí sociální publikou, ale řekněme, že 70-80% obsahu jsou taneční videa uh -huh. Jak se na, to, na jak se na to ty díváš, jako tanečnice a choreografka, jak vnímáš vlastně ten trend, že dneska uh, stačí natočit 20, ani ne vlastně. Podle mě tak 10 vteřinové video a je to virální a i v podstatě někdy mi přijde, že jsou to lidi, kteří um, nejsou úplně pohybově nadaní. Mhm. Jako často, často i ano, jsou tam opravdu, jakoby, dejme tomu talentovaní lidi, co co opravdu mají ty videa a propracované, i ty choreografie, mm. ale pak jsou tam ti jenom, kteří vlastně se na tom chtějí nějakým způsobem nahnat tu sledovanost. Tak jak, jak to vnímáš ty? Ty trendy. Já neslaším TikTok. <laughs> Fakt ho nemám ráda. A teď, aby mě někdo nechytal za slovo, já mám TikTok, protože samozřejmě jako tanečnice a choreografka se musím nějak prezentovat a musím mít prostě s tím trendem, ať mm -hmm. chci nebo ne, ať jako na to mám názor jakýkoliv, ale samozřejmě já uh, neříkám, že jsem nikdy neudělala žádný TikTok trend, asi dvakrát, když to začínalo, tak jsem si tam něco jako zablbla, ale teď už to nedělám a jako vyloženě tam na ten TikTok předávám jako svoje taneční choreografie, který vymýšlím a který jako učím a tak dále, takže, takže tak ale já TikTok nemám ráda a a strašně mě jako uráží nebo uráží. No asi trošku uráží, když jako nějaký influencer se co točí, taneční trendy na TikTok se nazve jako tanečník. Uh -huh. Ne, to uh -huh. není tanečník. Uh -huh. A no, a trošku mě vlastně přijde, že to i může jako nám Tanečníkům, trenérům brát práci, protože místo toho, aby ti lidi se chtěli naučit nějaký ta, jako, kvalitní tanec, mm -hmm. kam se v tom posunout, nebo se naučili nějakou kvalitní choreografii, a přišli za náma uh, na tu naši lekci a. Tak si radši najdou nějaký trend na, na internetu a natočí si tam nějaký jako uh -huh, uh -huh. taneční video. Uh -huh. To mám pocit, že na to jsem narazila nedávno, že ono člověk, jak samozřejmě scrolluje, tak ten algoritmus mu tam uh -huh. předhazuje ty videa, které by ho mohly zajímat. A narazila jsem tam na účet, nevím přesně, jak se to jmenovalo, něco jako den z akademie, a byly tam jakoby přesdílené videa uh -huh. od jiných lidí, uh -huh. kteří tancujou tanečky, co znamená, že předpokládám, že možná i právě pro sledovanost si jakoby předplatili to, aby na tom účtu byli uvedeni. Mm, mm. A právě často to byly takový, uh, dejme tomu, uh, někdo, kdo prostě dělá úplně jednoduché a bylo vidět, že prostě je to jenom čistě z toho, že to má sledovanost, mm. tak proto je to virální. Mm. Ale jinak, že jakoby z toho tance tam toho moc není, jako no. té umělecké stránky. A to je ten problém. A teď mě ještě mezi tím napadl jeden příklad. To se netýká asi úplně TikToku, ale uh, v jedné nejmenované uh, televizní show, uh, reality show, tak. Uh, Uh, byla nějaká party, kde se tančilo, a jedna účastnice uh, tam tančila taneční choreografii. Samozřejmě, ten pořád, že jo má strašně vysokou sledovanost. Mm -hmm. A pak jako kolovalo na Instagramu, že ta choreografie byla choreografie profesionální uh, tanečnice a choreografky. Ona ji v podstatě ukradla, ani mm -hmm. nepřipsala kredity, ani nepřipsala, že je to ničí choreografie. A prostě ji takhle jako by uh, odprezentovala. Uh, v, jako v rámci té uh, reality show, uh -huh. což mě přijde jako hrozně jako nefér. Pak uh -huh. jako vůči těm tanečníkům a choreografům. Protože ona za to získá kredity, ona je sledovaná, ona si na tom získá, ale ten, kdo tu choreografii vymyslí a kdo na ní má vlastně nárok, uh -huh. Uh -huh. tak to nemá žádný kredit. A když se zamyslím nad uh, různýma těma trendama, uh -huh. nebo těma tanečkama uh -huh. v vozovkách, uh, kdo to vytváří vůbec? Jakoby takové ty prvotní um, ono je, hodně bylo jich i v rámci, dejme tomu, vytvořené speciálně pro určité uh -huh. jako písněčky. Uh -huh. Pokud já se teď první mi napadlo Mamany Don jiggle jiggle, uh -huh. uh -huh, uh -huh. tak to bylo i jako v rámci vytvořené na ten text asi i ta choreografie, ale kdo vlastně s tím jakoby přijde, že se to pak tak rozšíří? To je asi různý. Já si myslím, že někdy i klidně ten interpret, někdy někdy to může být i tanečník. Jako plno říkám, plno, my musíme jít s tou dobou, takže jako plno tanečníku podle mě tady to dělá. A aspoň teda to takhle může mít jako nějakou kvalitu, když už to vymyslí vyloženě profesionální tanečník, tak OK, ale podle mě plno věcí jde i jako od těch jako amatérů nebo od, od lidí, co se nevěnují by profesionálně tance. Mm -hmm. no. mm -hmm. A byl nějaký trend třeba, co že jsme to tady teď tak trošku pohanili, že, že mm. ten TikTok není úplně nejlepší nebo není úplně reprezentativní mm. z té taneční stránky. Jestli byl třeba nějaký trend naopak, který tě jako zaujal, ale řekla jsi, že to není vůbec špatné. A musí to být jako ta, taneční, taneční oblast? Jako... Tak nemusí. Nebo <laughs> jako musí to být vyložený nějaký konkrétní taneček? No já jsem tak myslela, ale jako jestli tě napadá něco, teď jako že ti přišlo do hlavy, že proto se ptáš. tak Já jsem, to... Já jsem na... ale to bylo tak fakt, to bylo, to bylo strašně jako dávno, to je, to je podle mě snad tři roky, tak bylo jako nápisníčku Savage. Jo. Tako, pamatuješ jo, jo? jo. tak, pamatuješ si, ten jsem natočila, ten, ten, ten se mi jako líbil, ten byl takový vibeový, že jo. jsem si to fakt natočila a pak jsem to smazala, protože si říkám, že tak to nechci jako podporovat. No, takže tady ten si vybavuju, ale jinak jako já se na to třeba podívám, abych jako byla v obraze, co se prostě děje, ale nějak jako to nevyhledávám a jako ani to nenatáčím, takže. Uh -huh. Jako nechci, aby mě pak někdo chytal za slovo, Jasný. protože jsem to třeba jako fakt říkám dvakrát, třikrát jsem to udělala uh -huh. a když třeba někdy v budoucnu o, najdu něco, co mě fakt hodně zaujme, co mě bude jako bavit, tak proč jako ne, tak si to natočím, ale jako říkám nevyhledávám to, nepodporuju to nějak aktivně uh -huh. a tak. Uh -huh. Mně přijde, že občas uh, právě, když mi tam naskočí uh -huh. někdo, kdo je zajímavý uh -huh. a i pohybově velmi zdatný uh -huh. i choreografie na to, že to právě podle mě je to... V podstatě i na jednu stranu těžké vytvořit něco mm. chytlavého na mm. 10 vteřin, mm. tak e, občas tam skočí něco, co si řeknu, že to je jako dobrý. Podle mě někteří tvůrci si hodně škodí sami sebe, protože sami sebe recyklují, mm. že vidí, že má něco číslo, tak to natočí jenom na jiném místě, udělají to stejné a pak tam v podstatě skáče pořád dokola to stejné. Mm. A, Napadá mě, co třeba ty jako choreografka, jestli taky používáš nějaké, jako neříkám, že mm. přímo stejnou choreografii několikrát za sebou, ale třeba určité prvky, protože víme, že asi každý choreograf, nebo já jsem tak zažila, že má svůj rukopis, mm. že v každé té choreografii se najdou určité prvky, co jakoby používá opakovaně. A to jsme trošku odpočili, možná není to přímo se opakovat mm. přímo celou choreografii. Mm. Jak se díváš na tohle? Jak teda na to sebeopakování, mm. Tak i dejme tomu nějaký ten rukopis choreografický. Tak v rámci, já začnu od toho TikToku a pak se dostanu k těm choreografiím. To opakování to je vyloženě vytvořený tím, že jako je to trend nějaký. A ti lidi těm lidem se to moc líbí a chtějí to taky, tak se to prostě natočí. A, a je to super. No, já bych byla spíš za to, kdyby jako ti lidi byli víc kreativní a, a různorodí. To bych jako tam chtěla víc vidět třeba v rámci toho TikToku. A co se týče uh, tady toho jako opakování a sebevykrádání v podstatě, tak to má úplně každý tanečníka choreograf. <laughs> fakt to jinak nejde. Protože jak má člověk omezenou slovní zásobu, tak má prostě omezený ten pohybový slovník a tak to prostě je. Mm -hmm. A občas nějaký prvky uh, to holky ode mě ze souboru můžou vykládat, prostě se opakujou. Protože buď vypadají dobře, nebo se tam prostě hodí do té choreografie a tak dále, takže tomu se člověk nevyhne. Ale hodně, hodně, to je snad věc, na kterou se nejvíc soustředím při vytváření té choreografie, aby byla co nejvíc odlišná než ta předchozí. Uh -huh. Jako já to, dělá to každej, ale snažím se aspoň jako v té míře únosné jako to dělat různorodý. Ale nikdy se tomu nevyhnem. Uh -huh. Protože to by fakt člověk musel chodit každý týden tady na x lekcí, aby se učil furt nový pohyby, furt Něco nového, mm -hmm. což je, jako já se snažím se furt vzdělávat, ale nejde to v takové intenzitě, aby uh, člověk pak uh, dvakrát týdně přišel na tom svém tréninku s nějakou novou bombou. Mm -hmm. To se prostě nedá. Mm -hmm. Podle mě to hodně i, dejme tomu, úspěváku nebo hudby, mm. kdy člověk už je omezený počet mm. tónů a omezený mm. počet melodí, co člověk může vytvořit. Podle mě to pro i, dejme tomu, s tím tělem, protože přece jenom jsou určité pohyby, které člověk zvládne, a pak jsou pohyby, které prostě tělo nezvládne. A já i hodně na té repetici, někdy je úmyslná ta repetice, protože třeba teďka včera na tréninku, já se holky snažím učit jako základní, třeba i právě femaleovou techniku a potřebuju naučit jako hýbat spánvý, takže děláme pop, děláme drop, to je takový to házení zadkem. Uh -huh. a... Často se to vyskytuje v mých choreografiích a je to i jako záměrně, protože já potřebuju, aby oni se tu techniku naučili, aby to šli dobře. Mm -hmm. A právě pak jsou tam vidět ty posuny, že prvně jim to nejde a pak třeba za půl roku, kdy to fakt opakujem, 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 tak už jsou úplně někde jinde. Takže někdy je ta jako repetice fakt umyslná, protože mm -hmm. potřebuju, aby v tom byli dobrý, aby se to naučili, aby to zvládali. Mm -hmm. Takže řekněme, že i tady u těch vlastně Uh, volnějších tanečních stylů, který není přímo jakoby technicky balet mm -hmm. tady tyto, mm -hmm. tak uh, jsou tam i určité techniky, které člověk jako určité, mm -hmm. technicky zvládnuté pohyby, které člověk i při těchto volných stylech musí umět. Určitě. Uh -huh. um, co tě třeba v nejbližší době, tak čeká. Ty jsi zmínila tu taneční soutěž Contemporary. ale spíš třeba z tvojích projektů nebo tak? Co máš teď v plánu? Z mých projektů, já jsem, jak jsem říkala, jsem na to fakt neměla čas, protože jsem měla ty státnice, dokončovala jsem tu diplomku, takže jsem to teďka jako na nějakého půl roku tak odsunula bokem, ale já si tak jako strašně ráda, ráda dělám takový ty to-do listy a tak, takže jsem si hned jeden napsala, co, co, co jako plánuju po skončení státnic a mám tam právě jako napsaný, že chci natočit zase nějaký vizuálně taneční projekt, vyloženě asi odsunu nějaký jako hlubší téma a bude to spíš fakt na tu vizualitu. Uh, něco plánuju na písničku Mantra od Trojboje. Už jsme začali dělat nějaký choreo, ale nechci to uspěchat, chci tomu dát ten čas, protože nechci dělat nekvalitní věci, chci dělat kvalitní věci, takže uvidíme, jestli to jako bude jako rychle nebo ještě tomu dám třeba měsíc, dva, jak se to vyvine. Takže určitě plánuju teďka natočit další vizuálně taneční projekt. A pak mě čeká ta contemporary soutěž a, a to je zatím asi všechno. Nemám jako nějaký teďka v blízké době nějaký jako vysoký cíle, uh -huh. spíš pokračovat v tom, co dělám a posouvat to furt na nějakou kvalitnější a lepší úroveň. Uh -huh. A v rámci uh, studií, ty jsi zmínila, uh -huh. že budeš studovat doktorském, bo už jsi vlastně na doktorském studiu, uh -huh. tak uh, v rámci té vědy uh -huh. jako tance se budeš věnovat rozvěd tu diplomovou práci? Jo, Určitě Já jsem vlastně teďka nastoupila na doktorát. Minulý týden jsem měla první výuku, první seminář a já furt jako chci pokračovat v tom, co dělám, tak to rozvíjet a posouvat dál, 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 protože mně nepřijde jako fajn něco započít a zabalit to a začít se věnovat úplně jinému odvětví. A navíc mě to baví a je to něco, co se týká toho, co dělám, že jo, uh -huh. je to furt pohyb tělo tanec. A uh, vlastně o to spoluprožívání těch těl bych se ráda chtěla posunout k významu a to konkrétně zkoumat to, jakým způsobem v hlavě vzniká význam a jak se projevuje v rámci těla. A je to právě trošku s přesahem do psychologie, neurověd a tak dále. Mm -hmm. Teďka vlastně během prvního semestru chci zkoumat, samozřejmě si dělat rešerši literatury, ale chci zkoumat i jako různý metodologické přístupy a jak můžu přistoupit k těm praktickým výzkumům, protože já jsem taková Uh, samozřejmě diskuze, re, písemné reflekce z těch uh, praktických výzkumů, ale já potřebuji něco změřit, takže a my tady máme uh, nějaký uh, právě výzkumný uh, středisko nebo centrum, kde by mě s tím mohli jako pomoct, že jako různě jako měřit třeba nějakou tu mozkovou aktivitu těch účastníků a tak, takže bych to chtěla jako posunout právě na nějakou vědečtější, profesionálnější úroveň. Tak uvidíme, co z toho bude. Je to hodně no. náročný. Ale z zní to zajímavé, tak to si tě pak pozveme na druhý díl. Super. <laughs> Super, budu se těšit. Tak já děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji. Já děkuji i vám diváci, že jste nás dnes sledovali. Další dílně jste v tom sami, Dnes tedy hostem byla tanečnice a choreografka eh, Klára Melišiková. A mě nezbývá nic, než popřát vám krásný zbytek dne. A, a ještě jednou děkuji jak Klárce, tak vám, že jste se dívali. Naschledanou. Naschledanou. all the